Dvojnásobná olympijská vítězka, lyžařka a snowboardistka Ester Ledecká. Dobrý den. Dobrý den. Přišel čas vybrat si, kým chcete být? Ne, já nevím, to snad asi poznám, ne? A já si myslím, že ještě ne. Podle její první odpovědi by to mohlo vypadat, že v něčem opravdu není rozhodnutá, nebo že je možná doslova nerozhodná. Ester Ledecká je ale myslím všechno jenom ne nerozhodná. Trvalo nám dost dlouho, než se podařilo tuhle multifunkční sportovkyni dostat do studia. Její tým a rodina kolem ní vytvářejí dost obtížně proniknutelnou zeď, skrze kterou nahlédnete jen zcela výjimečně. Dalo by se také říct, že její tým Ester před novinářem moc nepouští. Což mělo třeba pro mě zásadní nevýhodu. Nevěděl jsem, jaká je v dalším rozhovoru jeden na jednoho, nikdy jsem s ní osobně nemluvil, vyjma tuším jednoho kratšího online interview. Takže jsem nevěděl, jestli není náladová, jestli je vstřícná, jestli je profík i v mediálním vystupování a nebude odpovídat jen podle toho, v jaké náladě ráno vstala, nebo jestli se mi podaří dostat se s ní na stejnou vlnu a udělat tak z čistě zjišťovacího rozhovoru něco víc. Ale zpátky k té rozhodnosti. Do studia totiž napochodovala soustředěná, extrémně příjemná, otevřená slečna, která si zároveň byla absolutně vědomá hranic, za které nechce jít. Spolupracovala se všemi od maskérky přes zvukaře až po editora vstřícně a s úsměvem. Vystupovala prostě jako úplný profík. Jo a ten rozhovor byl skvělý. Jestli chcete vidět další podobné rozhovory, jděte na www.podporujudvtv.cz. Takhle to je, že si celý život děláte vlastně, co chcete vy? Ano. Jsi takový nevychovaný zpratek, že jo? Mě napadlo jiný slovo. Napadlo mě slovo, jako jestli to není sobecký přístup. No tak to asi je, to určitě je, ale tak ono to asi moc nejde, jako když chcete něčeho dosáhnout, tak nebejt jako sobecký, samozřejmě do určitý míry. Ale já jsem měla to štěstí, že jsem kolem sebe vždycky měla lidi, kteří mě podporovali. Od malička jsem, jako mám skvělou rodinu, která drží pohromadě a která se, jako se navzájem podporujeme v tom, co nás baví a v tom, co chceme dělat. A takže to hodně pomohlo a potom jsem postupně sbírala kolem sebe lidi, trenéry a fyzioterapeuty, až jsem si vlastně utvořila nějaký tým, nějakou komunitu, která prostě táhne za jeden provaz a je to takový za vás, přirozený. Za vás. Je to za ten můj provaz právě, ještě a navíc. No, vám je čerstvě 26, mimochodem všechno nejlepší k narozeninám. Děkuju. Dokážu si představit, když si vzpomenu na sebe v tom věku, že člověk občas chce věci, které třeba jako nejsou úplně rozumné, nebo že chce, když se potom na to podívá zpátky, takže vlastně třeba chtěl úplnou koninu. No, to je jasný. Tak to já to si... takhle nemáte? No mám, tak já si asi... To jste mě uklidnil. Mně připadá, že si přeju jenom nerozumné věci, jako... Jako třeba já... závodit na vrcholové úrovni na ve dvou sportech, no. To mi přijde jako strašně nerozumný. Jako kdybych se měla na to podívat z tohohle hlediska, jako... tak mi to přijde jako úplná blbost, jako dělat to. A i s tou zkušeností, jenže mě to prostě jako baví, no. To úplně chápu. A když říkáte, že máte skvělý tým a samozřejmě i rodinný tým nebo vůbec rodinné zázemí, tak to je prostě tak, že vás nikdy nikdo z toho týmu, třeba trenéři, Tomáš Bank, jako vám neříká, bylo by možná o něco lepší se soustředit třeba jenom na jednu věc. Tam nic takového neprobíhá. Řekl bych, že ne, že Tomas je zrovna dobrý v tomhle, že tak nějak pochopil, že mám vlastní hlavu a že jako spíš než proti tomu bojovat, je lepší se nějak přizpůsobit a udělat to tak, aby to šlo skloubit ty dva sporty. Myslím, že tak kolem, když mi bylo tak 16, 17, tak ty trenéři nějak pochopili, že už neměli asi sílu bojovat, tak to vzdali a začali spolu jako komunikovat ten snowboardový svět s tím lyžařským, aby se to povedlo nějak skloubit, tak aby mě jako dostali teda v obou sportech na vrchol, i přesto, že tomu nikdo moc nevěřil. No. Moc tomu nikdo nevěřil? Moc, já jsem moc měl ne. Vždycky pocit, že vaše rodina tomu věřila hodně. Moje rodina jo, to jako, ale myslím, co se týče toho týmu nebo těch trenérů, který jsem měla, tak ty mě spíš odrazovali ze začátku a chtěli, abych se rozhodla jenom pro jeden sport, ale to prostě jako se tak nějak dalo čekat, že... Takže vy jste vlastně dost paličatá. Trošku jo, no. Tak já jsem beran, že? Takže já nevím, jak to je s tím horoskopama, ale já jako taky ne, já... řekla bych, že berani by měli být paličatý, ne? Tak to tak. Takže to tak, dobře reprezentuju. To tak zní. Příští olympiáda zimní bude v Pekingu, takže budete reprezentovat v obou disciplínách? No asi jo, jestli mě to ještě bude bavit, tak jo.
Počkejte, to zní, jako kdybyste se jako ráno zítra probudila a řekla jste si, a už mě to úplně nebaví, tak už budu jenom jezdit na lyžích. No co já vím, třeba se takhle probudím a až se takhle probudím, tak budu jezdit jenom na lyžích. A nebo jenom na snowboardu, co já vím. Vlastně nevím proč, ale nějak u vás beru o něco důležitější ty lyže. Je to tak nebo ne? No, ono je to takový komplikovanější teďkon. Loni totiž jsem moc neodjela těch závodů na snowboardu, protože jsem měla problém s materiálem a furt jsem se nějak jako nemohla v tom najít, takže jsem... Pardon, problém s materiálem znamená, že jste prostě neměla dobrý prkno. No, měla jsem rychlý prkno, akorát to bylo to olympijský, který už bylo ježděný 3 roky a bylo potřeba už ho vyměnit, protože to prkno samozřejmě se zpomaluje každým rokem. Ono se jako vyžvejká, stenčí se hrany a potom už nemá takovou tu energii. A to bylo 3 roky pořád to jedno konkrétní prkno? No jo, bylo no. A tak já mám těch prken víc, ale tohle, na závody jsem používala tohle to jedno. A pak jsem vlastně nemohla najít žádný, který by bylo rychlejší. Loňskou sezónu jsem teda potom jedno našla nakonec, ale bylo to vlastně v půlce sezóny a bylo to takový jako trošku pro mě, já mám radši, když mám ty věci otestovaný předem a už potom rovnou nastupuji do té sezóny s tím, že vím, jaký budou závodní prkno a třeba k tomu dotestovávám ještě další během sezóny, ale už vím, že jedno mám fakt rychlý a že na kterém budu jezdit. A takže jsem z toho byla taková jako rozpačitá, tak jsem si šla lyžovat, že jo, protože naštěstí máš ten druhý sport, takže když jako zrovna to úplně nevychází na tom snowboardu, nebo necítila jsem to tak dobře, tak jsem šla lyžovat. A letos vlastně jsem měla zase dobrý materiál, všechno jsem měla skvěle připravený, dokonce jsem se cítila jako fakt skvěle na trénincích, měla jsem pocit, že jsem se zase posunula dopředu. Ale bohužel prostě jsem se zranila těsně před mistrovstvím a potom jsme vlastně měli v plánu ještě potom jeden svěťák, který jsem taky nemohla odjet, že to byl takový jako špatný timing a pak vlastně jsem měl na závěr sezony ještě jeden svěťák, ale to zase nešlo, protože jsem se vracela na lyže a tak, takže tam se seběhlo spousta okolností, který jsme nepředvídali, ale hold prostě takhle to je, jako to je sport, no. Ten jeden vynechaný závod, o kterém jste mluvila, tak to bylo začátkem března a vy jste k tomu na sociálních sítích napsala. Nedokážu ani dokončit rozcvičku, natož unést snowboard jednou rukou nad hlavou, což rozhodlo o tom, že na startu nemám co dělat. No to je fakt, ne? Já mám jenom půlroční zkušenost se snowboardem, já jsem lyžař, takže jako nevím, jestli je důležitý prkno nosit jednou rukou nad hlavou. No tak když chcete vyhrát a potom s tím prknem stát na tom stupínku no, s jednou rukou na hlavu, tak... To by vlastně bylo hloupý, kdybyste vyhrála. No, jo. Se zaškrábala na ten stupínek. No a to by ani nešlo právě vyhrát, že jo, předtím teda jako... No a co se stalo tehdy, že jste nemohla ani... No jak to říkají v tom NHL, poranění spodní části těla. My to řeknou vždycky tajemně takhle a pak řeknou, za 3 týdny bude zpátky. A pak se většinou neobjeví tam ten hráč do konce playoff samozřejmě. Jenomže vy nejste v NHL. No takže proto jsem se vrátila už za 2 týdny nebo za 3. No vlastně tomu rozumím, proč se v playoff NHL tohle tají. Jako, to chápu, je to prostě vypjatý moment důležité soutěže. Proč byste to měla tajit vy? Protože se strašně jako bavím o zraněních. A jako mně to přijde... Já nevím, to já si radši si to vyřeším se svým fyzioterapeutem a věnuju tu energii do toho, abych se jako co nejdřív postavila zpátky na kopec, než to rozebírat jako s novinářema, takže proto. Chápu. Dává to trochu smysl? Vlastně jo. Jenom přemýšlím... Asi to není úplně zvykem. Ne, to je v pořádku. Já jenom přemýšlím jako... Nechci s vámi rozebírat vaše zranění, to je prostě vlastně vaše soukromá věc, ale jako když už k něčemu takovému dojde, což mám pocit, že na vaší úrovni v těchto těch dvou sportech prostě někdy jako taková věc musí přijít, to asi bez toho nejde, předpokládám, tak jako jak s tím dokážete nakládat, jak s tím dokážete pracovat, jestli to je něco, co už aby bylo pryč, nebo jestli z toho máte nějakou zkušenost? No, tak zkušenost se z toho vždycky musí vzít. Ty zranění se dějou z nějakých důvodů, buď je to z přetížení nějaké oblasti, nebo prostě se stane na tréninku, že něco ujede, nebo udělám nějakou technickou chybu a kvůli tomu prostě upadnu nebo tak.
Takže si myslím, že z každého toho zranění se dá jako spousta toho vzít do budoucnosti a dá se z toho hodně poučit, no, aby se to už nestalo, tak doufám, že nám se to povede dobře. Ten dost děsivě vypadající pád v Gran Montáně, ten jste viděla? Jo, pak jsem se na něj samozřejmě dívala. Ono je to tak jako zní to strašně divně. A Tomas třeba, ten z toho byl úplně vyřízený ze začátku, když se mnou začal spolupracovat, že já jsem chtěla se dívat na pády ostatních lidí, abych se podívala na to, co tam udělali špatně, abych potom to neudělala, protože já nejsem ten typ, který moc riskuje, nebo tak spíš vůbec. Pardon, a ono to možná nejste tak nevypadá. Typ, který riskuje? No, ono to možná tak nevypadá, ale jako když bych to neměla pod kontrolou, tak si dám radši štortku, jako že si přibrzdím. Jo. To nějak úplně... To znamená, tohle je v pohodě pro vás, když to vidíte. Jo. Co jste tam udělala špatně? No, tam toho bylo víc, no. Tam byl problém, že my jsme vlastně tam měli už... Já jsem měla za sebou 3 jízdy. Vám to přijde vtipný. Pardon, to bylo mimo. Ne, já jsem si vzpomněla na to, že ten chlapík, který tam vedle mě stál a ptal se mě, jestli jsem v pohodě, jako jestli si pamatuju, jaký jsem měla číslo, já jsem si nemohla vzpomenout na to, jaký jsem měla číslo jako v tom závodě. Ale to nebylo. To chtěl vědět? No, abych zjistil, jestli jsem jako v pořádku, jestli jsem se nepraštila do hlavy. A takže já jsem mu teda řekla, že pak nakonec jsem si vzpomněla, že jsem měla 7, že tak trošku jsem jako zamžourala dolů. A pak i tady, jak vidíte ty cvočky, ano. Tak jsem mu celou dobu říkala, hele bacha, máte v trati ty cvočky, musíte dát pryč. A on se na mě furt tak jako koukal, jako je vám dobře, jako že co se staráte o nějaký cvočky, teď krvácíte prostě tady. Jako. A ty cvočky to bylo co? To bylo něco z materiálu, tady, ne, z těch sítí. Z těch sítí to vylítlo jako do té trati a jich tam bylo jako víc a já furt jako upozorňovala ty cvočky. Teď mi nešla nadat ta liže a já nesnáším, když čekám na startu, někdo se tam rozseká, jak to trvá dlouho, že jo? Jasně. Takže jsem se snažila co nejdřív vypadnout, jako aby to mohli, aby tam nemuseli kvůli mě čekat dlouho, že? Samozřejmě, když se stane něco vážného, tak je to jasný, nebo prostě každý na té trati to, ale prostě jenom vím, že mě to jako štve, no prostě člověk musí počkat, ale že je to nepříjemný, že třeba když jste svečený do té kombinezy a je vám zima nebo tak, a když jste zrovna další na startu a dostanete stopku. Takže jsem se snažila co nejrychleji jako odjet a nešla mi nadat liži, jo? Takže jsem si vzala jenom jednu liži a odjela jsem jako pryč na té jedné liži. A ten týpek prostě, nejdřív jsem mu řekla o těch cvočkách, že teda si je má sebrat a pak jsem odjela na té jedné liži, to si musel myslet, že jsem se fakt praštila dole, že jsem úplně magor. A vy jste tu druhou liži jsem mu tam nechala? No nechala, ať mi ji potom přiveze. A pak se mnou přijel trenér, to už jsem byla jako dál za trati a pak se mnou přijel trenér a já říkám, tak co, jak to vypadá, že jsem jako neviděla se to. A on se na mě tak podíval a říkal, no, dobře. A bylo z toho v obličeji jasný, že to teda dobře nevypadalo, jako třeba to vypadalo takhle, že to asi nebylo moc hezký. A za ty 4 hodiny to nateklo ještě tak 3x tolik, bylo to strašně hrozný. Když jsem potom byla v té nemocnici a poprvé jsem se viděla v zrcadle, tak jsem se normálně sama sobě vysmála, jsem se nepoznala teda a pak jsem se strašně rozkechtala, což bolelo, že jo? No protože jako to bylo strašně vtipný, já jsem měla takovouhle obrovskou drštičku takovou, no. No, jako člověku, který jezdí normálně na lyžích, tak takováhle havárka ve 109 km za hodinu, protože tolik jste jela, pokud se úplně nepletu, tak přijde jako úplné sci-fi. Vy přitom, když se to děje, nebo když už víte, že už je to jako v háji a spadnete, tak u toho přemýšlíte, anebo to jede na nějaký neutrál prostě a tak dále? No tak já jsem, když už padám, tak většinou, mě to hrozně překvapilo upřímně, protože já jsem tam tu stopu jela takhle 3 dny za sebou on tenhle den bylo pod mrakem a stvrdlo to, byla větší zima, takže to na té rovině rychlejší jelo. Jenže když jedete na úplný rovině, tak nepoznáte, jestli jedete 100 nebo 110, protože tam nejsou ty odstředivý síly a tak prostě není to tak snadno jako rozpoznatelný. Takže když jsem vyjela z té roviny a najela jsem tam zase tu přímější stopu, kterou tam nikdo z těch holek jako nejezdil, ale mě to tam vycházelo dobře. Tak mi to vyneslo o to víc a už jsem neměla ten manévrovací. Kdyby tam byly třeba jako ještě 2 metry, tak to nějak stihnu, ale tím, že ty sítě byly tak blízko, tak jsem neměla ten manévrovací prostor na to, abych to
nějak zvládla. A musím říct, že nejdřív mě napadlo, že protože jsem viděla Ondru Banka, mýho bývalého trenéra, jak jel po síti v Kitzbühelu, jestli si to pamatujete. Stejně tak jako ten Body Miller, to tam oba udělali. Takže jsem si myslela, že se svezu po těch sítích jako frajersky a potom pojedu dál a že se nic nestane. Vystoupíte. A... Takže jako o to větší bylo překvapko, když jsem byla jako potom třikrát hlavou domů. Ale prostě takhle to asi je, no. Pak mi říkal Tomas, že by to šlo, akorát by tam musela být reklama, muselo by to být vypnutější, no, že tam. Takže to ještě natrénujeme. Doufám, že teda nebude moc šancí, ale taky doufám, když tak věděla. Taky doufám, ale nevím, jestli tohleto místo zrovna šlo udělat jinak, ta síť, ale ta debata o tom, že by sítě v mnoha místech měly být dál vlastně od trati, aby jako tam byl prostor vlastně jako na nějaký jako vyletění a tak jako dávalo by to smysl? No, tak ale ono to vždycky nejde a tady v tom místě to podle mě nešlo. Ta sjezdovka občas je úzká a ty sítě tam musí být blízko. No. My to musíme zase nějak odmanévrovat tak, aby to bylo bezpečný. A myslím si, že nebo určitě to tady v tom případě šlo, protože všechny holky tam zajely skvěle a já jsem se tam rozsekala do sítí, takže je to moje chyba. Na dost fotografiích máte otevřenou pusu. Jo. Přitom křičíte? Občas si jako heknu. A já to nemám ráda, jo. Já když se potom poslouchám, tak to je jako šílený, takže se všem omlouvám. I jako u televizních obrazovek, když se někdy dívá, tak věřím, že to je jako šílený, když si tak jako heká někdo. No, ale... na druhou stranu, vy jste to říkala, jako v těch velkých rychlostech, v těch utažených zatáčkách musí být jako ohromné odstředivé síly. Jsou, no. A hlavně od té doby, co já dělám, cvičím program DNS a snažím se dýchat do břicha od pana profesora Koláře, což vlastně bylo po té olympiádě v Soči, jsem najela na tenhle program, od té doby to dělám a naučila jsem se dýchat do toho břicha, tak od té doby hekám. A jednou jsem mu to říkala a on se hrozně smál a říkal, no, to děláš dobře. No, ale já si potom připadám jako blbeček, když se na to koukám, že jo, hekám to. Ale přitom si to neuvědomujete úplně. No, neuvědomuji si to samozřejmě, to prostě jako tak. Tomáš Bank, to je ten muž, o kterém mluvíte jako o Tomasovi, tak vlastně k celé té záležitosti s tím pánem říkal, kdyby to nevyšlo, byla by to katastrofa a hodně dlouhou dobu by se z toho zpamatovávala. To znamená vlastně, den na to jste hned nastoupila do Super G. Jako bylo to obtížné po pádu druhý den rovnou to zase zkusit? Blbý to bylo v tom, že já jsem vlastně, oni mě odvezli do nemocnice, tam jsem byla asi 5 hodin, protože mi dělali různý jako vyšetření a pak mi šili ten obličej. A pak vlastně, když jsem se vrátila, tak jsem měla dost málo času, jako snažili jsme se s fyziem nějak z toho nejhoršího mě dostat, jako. A pak vlastně druhý den mě bolelo fakt celé tělo, jako mě bolelo rameno, fakt nebylo asi žádný místo na těle, které mě nebolelo. A to bylo z toho pádu prostě natažený? No, to rameno jsem si nějak, něco jsem si s ním udělala nebo co, a prej jsem si ho vykloubila, pak jsem si ho tam dala zpátky, tvrdil fyzio, pak... Koleno bylo nějaký, že jo, pošmouraný, kostrč se mě naraženou, zápěstí trochu, no prostě jako všechno. A byla debata v týmu o tom, že byste nejela ten druhý den? No jasně, jako to spíš vypadalo, že nepojedu. A já jsem si říkala, nebo všichni doporučovali, ať nejedu, a já jsem říkala, že bych jako chtěla, ať mě nalosujou kluci. Tak mě nalosovali a mysleli si, že jako to stejně jako ráno se odpískáme. No a ono bylo hrozně hezký sluníčko a tak jako bylo to fajn, že jo, a tak jsem říkala, tak já to jdu zkusit. No, takže jsem si šla dát jako pár volných jíst, dala jsem si prohlídku a jako bylo to strašně nepříjemné, že já jsem měla tu drštičku fakt jako obrovskou, nateklou. Aha. A tak mi jako blomcala dolů, že jo, v tom sjezdňáku, tak vy jste tak to bylo. Psala, že Méďa, což je Michal Lešák, váš fyzioterapeut, vás celou stejpoval, abych držela pohromadě, včetně obličeje. No, právě. Hlavně ten obličej byl důležitý. Já jsem teda měla stejpovaný kde co, ale ten obličej byl důležitý, protože jak mi to tam plandalo, tak jsem říkala, hele, musíme přijet ještě 2 tejpy, tak mi to tak natáh. A já jsem tak měla takhle jako sundaný takhle to oko dolů, že jo, protože mi to všechno vyzdělá. A to drželo tu dolní čelist. Právě. A vás to baví, evidentně. Co?
jako no ty. I tohle. Když, no mi, ne, to, když mi to vyprávíte, vlastně, tak to jako není úplně, je to něco, na co chci zapomenout. Nebo no jo? Tak hele, já to mám tak, že prostě z toho se musí udělat legrace nakonec. Jako musí se z toho poučit a pak se z toho udělat legrace, protože jinak se z toho zblázním. No. Jako, tak není to příjemný potom jít někde blízko síti znova. A, no a to, ale... to je to, co mě zajímalo, jestli byla debata o tom, že byste druhý den nejela, ale myslel jsem spíš, jako, jak jste o tom uvažovala vy, jestli jste neměla prostě strach? No, tak měla, nebo jako nechtěla jsem, aby jsem, hlavně by bylo fakt blbý, kdyby mi to někde ujela, zase bych spadla, mohla bych si potrhat stehy a prostě tak asi by to teda nepomohlo ani té hlavě, že jo, teda kvůli který jsme to tak nějak dělali, ale já jsem uvažovala do poslední chvíle, jestli pojedu nebo ne, protože mě fakt bylo jako celý tělo a to bylo asi spíš hlavní, že jsem nevěděla, jestli z toho budu mít dobrý pocit, když pojedu jako v tom rozpoložení, ve kterém jsem byla, ale pak jsem viděla, jak je to pěkný, to super G a jak je sluníčko a prostě mě to nedalo, já jsem si to chtěla zkusit a tak jsem jela, no, a byl to teda jediný výsledek letos, který jsem nezajela do desítky, ale byl to prostě skvělý závod a udělala jsem dole obrovskou chybu, protože jsem prostě si špatně rozvrhla prohlídku. Mm-hmm. Ale myslím si, že to bylo důležitý a že ten závod byl skvělý, no, mm-hmm. Nakonec. Mimochodem, tahle ta fotka, já pořád na ní koukám, to je k tomu, kdy jste říkala, že máte ráda věci pod kontrolou a že moc neriskujete. To je vysloveně, jako, to pro mě stělesňuje, že to máte pod kontrolou. No to je tak, no prostě dělám takovýhle adrenalinový sporty a samozřejmě, že člověk se dostane do situací, kdy jako to pod kontrolou třeba nemá, ale není to tak, že jedu s tím, že pojedu na hraně. Já jedu s tím, že pojedu to, co jsem natrénovala a to, co umím. Mm-hmm. A potom se ty krizové situace, třeba jako tahle, se potom řeší daleko líp, protože na ní mám prostor. Kdybych jela už tak na hraně a ještě se mi tam udělala nějaká takováhle krizovka, tak potom už síť samozřejmě. V lepším případě. Když se vrátíme ještě k prknu a k lyžím, tak jak na téhle úrovni ty dva sporty různě namáhají tělo? Jako kde jsou ty nejrozdílnější body mezi lyžemi a snowboardem? No, já si myslím, že to není tak, že by jako jeden z těch sportů byl namáhavější, nebo že by jako... Tak já si myslím, že nejhorší je ta kombinace jako na tom, co dělám, protože to tělo si vždycky zvykne na nějaký pohyb a pak ho vlastně přehodím do jiné pozice a dělám to úplně jinak. Mm-hmm. Kdybych dělala třeba lyžování a dělala bych třeba slalom, obřák, super G sjezd, tak pořád i přesto, že si myslím, že by to byla velký skok, kdybych dělala i slalom třeba, takže by to byl i pro to tělo, by to byl pořád jako jiný pohyb, kdybych šla do slalomu. Ale myslím si, že o to větší je problém potom, když jako stojím jiným způsobem, když stojím vlastně bokem a potom vlastně to tělo si musí zvyknout. No. A je to občas, když to přehazuju, že jdu, že chodím častěji z jedné disciplíny nebo z jednoho sportu na druhý, takže to je jednodušší, ale když takhle mám třeba delší dobu, jsem na lyžích a pak skočím na snowboard, tak to moje tělo se tak říká, jako co to po mně zase chceš, no. Mluvíte hodně o fyziu, o fyzioterapii, o panu profesorovi Kolářovi, prostě o tom celém systému dýchání a vůbec práce se svým tělem. Jak důležitý je pro vás mentální trénink? Jestli vlastně nějaký jako podstupujete? Vlastně já to mám tak nějak, že jsem jako v tomhletom samouk. Já nebo nevím, co jsem se ptala všech trenérů, teďkon mám vlastně můj lyžařský coach číslo jedna je Franz Kamper od letoška. Mm-hmm. A ten, toho jsem se ptala, jestli měli třeba, protože on trénoval dlouho manšaft z těch norů, v čele vlastně se Svindalem, Jansrudem mm-hmm. a tak. A tak jsem se ptala, jestli oni měli nějakého psychologa, že třeba s nima jezdila tak, nebo jak to dělali. A on říkal, že to je něco tak strašně těžkého v tom lyžování, najít někoho, kdo by tomu opravdu rozuměl a mohl by jako pomoct, protože to není jako třeba na okruhu, když běžíte, tak...
tak tam prostě jde o to, abyste se co nejlíp namotivoval, ale tady je to tím, že tady se ještě musí brát ten aspekt, že jedete 130 z kopce a zítě, že jo, hrozný a nástrahy a prostě není to jenom o tom se přemotivovat a pak to někam napálit, ale je to hrozně citlivý, no, takže si myslím, že Takže jste na to sama. No, ale já jsem si našla tak nějak svoji cestu. Samozřejmě si to hodně taky přečtu a snažím se jako vzdělávat v tomhle a vždycky si z toho vybrat to, co potřebuju a když tak si promluvím s dědou nebo s maminkou a to jsou to moji psychologové. Tak když to funguje, tak je to skvělý. Já bych řekla, že to zatím funguje. A vlastně ta psychická stránka věci si dokážu představit, že poté, jak jste byla úspěšná na minulé olympiádě, že by mohla fungovat i při tou další, jako míra nastaveného očekávání. No tak já nevím, jestli jste to slyšel, ale my jsme neříkali olympiádě, olympiáda, ani teď neříkáme, říkáme tomu, tehdy to byl korejský přáteláček, teď je to čínský přáteláček. To jsem neslyšel. Jo, a to je, jako to z té věci dělá jako jednodušší věc. Ne, já si myslím, že každý závod, do kterého nastoupím, tak beru stejně prostě, jedu naplno, jedu to, co jsem se natrénovala a takhle by to mělo být, jenže potom vlastně z té olympiády, ty média hlavně a prostě oni i ty trenéři se jako zbláznějí, že jo, všichni se zblázní a právě potom... Jako pardon, je to olympiáda prostě. No, je to právě olympiáda, no právě, ale jako pro mě je to olympiáda stejně jako je svěťák, stejně jako je mistrovství světa, prostě to je jedna věc, já jsem tam od toho, abych prostě se odpíchla a sjela tu nejrychlejší jízdu a to je všude stejný na všech těch závodech. A tak nevím, proč bych tomu měla přistupovat jinak. Rozumím tomu, co mi říkáte. Na druhou stranu, když potom vidíte tu pětici kruhů a že jste na závodech, která je zaštítěna těmi kruhy, tak to ve vás nic neudělá. Je to prostě stejné, jako když jedete jakýkoliv jiný závod. No, já to prostě nějak, já nevím. Já vás nechci rozhazovat. Já nevím, já to prostě takhle nějak mám. Je to jako především baví a ten závod dělám kvůli tomu, abych se prostě svezla z toho kopce dolů a snažím se být nejrychlejší, protože jsem soutěživá a je mi úplně jedno, jestli nad sebou budu mít 5 kruhů nebo 6 nebo 20 nebo prostě tam budu mít hvězdičku jako na mistrovství světa nebo prostě co tam bude, to je mi úplně jedno. Já vám pustím ještě jedno video krátké, protože my jsme spolu dělali první rozhovor před 6 lety a tam byla taková pro mě jako legrační pasáž. Ano, mám velkou spotřebu, ale tentokrát už mám hodně fanoušků, čím dál tím víc, i na Facebooku a oni už se to naučili, jakou mám ráda, takže mi ji posílej. To byla čokoláda. Vy jste říkala, že jedete na čokoládu. Je to pravda, no. A pořád? No jasně. Jako, hodně se cpete čokoládou. To ne, já se necpu jako čokoládu, já se necpu čokoládu jako před tím závodem. Já to mám jako když cvičíte psa, jakože mu dáte jako odměnu potom ten piškot, až to udělá. Jakože kdybych si ho dala čokoládu před tím, tak potom jako nemám důvod vlastně se snažit, že jo. Jistě, takže, tam prostě... takže maminka vždycky řekne, ahoj, já jedu dolů, čekám tam na tebe s čokoládou, prostě já mám v dubatou dole čokoládu, vím, že musím jít rychle, abych si ji zasloužila a takhle to funguje. Jo, to je fakt hezký. Jak se psem. Stejný princip. Držím vám palce, aby se vám vyhly sítě a všechny ty věci, které jsme rozebírali. Děkuju pěkně za rozhovor. Já taky děkuju. Naschledanou. Naschledanou.